V hebrejštině my máme takzvaný prorocký minulý čas, ano, když to zjednoduším, prorocké perfektum. A tam, když se něco chce říci, že se určitě stane, ale stane se to v budoucnosti, tak to řeknete v minulém čase. Ano. Že ta jistota je taková, že to, i když je to budoucnost, tak už to vyjádříte, že se to stalo. A to je to, co používá Izajáš. On mluví o budoucí události, ale ta budoucí událost toho Božího soudu je tak jasná a zřetelná, protože ten Babylon je v rozkladu, že on to prohlásí už v minulém čase. Padl Babylon. Tedy jinými slovy řečeno, je to Boží rozsudek nad Babylonem. Abychom to mohli dobře nebo ještě lépe pochopit, tak bych vám chtěl říci, že existuje rozdíl mezi fotografií a mezi rentgenem. Je to tak? Kdybych tady dal svoji fotografii, tak ta fotografie popíše, co je na mém povrchu, tedy jak vypadám. A podle toho byste mohli usoudit, kolik mi je let, jakého jsem pohlaví, prostě jestli jsem nemocný nebo jsem zdravý, poznáte moji pleť a tak dál a tak dál. Tedy spoustu věcí můžete poznat na základě fotografie, ale bude to jenom vnější popis. Ano, to, co je na povrchu. A kdybych vám tady ukázal rentgen mé osoby, tak to bude zase jiný obraz. I když ty kontury budou stejné, ale bude to úplně jiný obraz. Možná, že ten obraz nebude tedy pěkný, ním nechci říct, že by fotografie byla hezká o mě, ale ten rentgen by byl úplně jiný a ještě ošklivější, že? No a ale ten rentgen ukáže, co je ve mně. Ano. A dovolte mi říci, že toto poselství, nejenom Izajášovo, ale také zjevení 14.8, to je rentgenový boží paprsek. To není popis jenom vnější situace, ale je to pohled do nitra, abychom nahlédli, co se děje, to, co my normálně nemůžeme svým zrakem poznat. A tak nám Pán Bůh pomáhá vhledem do nitra Babylona, abychom se nenechali klamat, že to, co vypadá, je jenom pozlátko. To je to jablíčko krásné, ale vevnitř to jablíčko je zhnilé. Proto tento rentgenový paprsek, protože tento rentgenový paprsek nám může pomoci, abychom i přesto, že Babylon jako vnějšně nabírá ještě více a většího vlivu a je jakoby krásnější a mocnější, tak abychom věděli, že to všechno je jenom takový zlatý zámek, krásné pozlátko, je to fata morgana, ale zatím není substance, že tam vevnitř je to zhnilé. A proto věřící lidé musí jednoznačně s tím, že přinášejí nádheru boží zvěsti evangelia, taky i varovat před antikristem, před tedy padělkem evangelia. No, já myslím, že s touto poznámkou zde musíme dopoledne uzavřít. A můžeme si uvědomit, že náš Bůh je opravdu nádherný Bůh, že nám dává tedy nejenom krásné evangelium, ale taky nám pomáhá v tomto evangeliu pochopit, že jsou věci, skutečnosti, mocnosti na tomto světě, které si hrají na něho, že chtějí vypadat jako beránek, ale přitom jsou velkém. A toto varování je důležité a podstatné. My studujeme evangelium, to je ta dobrá, krásná zpráva o našem Bohu, kdo on je, a ve světle tohoto nádherného Boha se vidíme sami. Vidíme, jak jsme hříšní, jak ho potřebujeme, jak jsme na něm závislí. A tak k němu stále přicházíme a přijímáme tu úžasnou milost, která je zároveň přetvořující milosti. To je ta milost, která nás činí, proměňuje, abychom krásně byli vhodnými lidmi
abychom prostě dobře zapadli do prostředí nebe. To je právě Bůh ve své moci, své lásky, se svojí milosti, svým slovem nás proměňuje, abychom tam mohli prožívat celou věčnost. A my jsme viděli ten indikativ Evangelia, a to je ta krásná zpráva o Božím soudu. Evangelium podle soudu. A takže, když slyšíte, že náš Bůh je soudce, tak víte dobře, co on pro nás činí. Tento soudce za nás zemřel. Ukázal, že on není soudce, který je proti nám, ale že je pro nás. Dokonce tento soudce za nás položil svůj život. Jak který soudce kdy položí život za své klienty? To jsem ještě neviděl. Ale tady tento soudce s velkým S, to je on, který dává svůj život, aby nás mohl ospravedlnit, zachránit, spasit, aby nás mohl vysvobodit z moci hříchu a obhájit nás před celým vesmírem a ukázat, že tam opravdu patříme. Ne kvůli tomu, že jsme tak dobří, že máme dobré výkony, ale protože on nás svojí milosti proměnil. No a každá ta fáze Božího soudu jsme viděli včera, jak je důležitá, jak je krásná, jak nám ukazuje, že tento Bůh je opravdu pro nás a nikdy ne proti nám. Takže to je první poselství. Pozitivní evangelium, pozitivní stránka Božího soudu. A pak přichází druhá část evangelia a to je představa toho negativního soudu. Kdo se nenechá tak to přijmout Kristem, kdo chce zůstávat v hříchu a stává se nástrojem zla, tak na něm spočívá to druhé, o čem studujeme. Že padl Babylon, který vínem toho špatného učení, vínem hněvu smilství, napájel všechny národy. Teď tady máme zprávu o negativním soudu. Pozitivní soud, negativní soud. My bychom mohli říci, že to je tedy zpráva o antikristu. První část evangelia byla o Kristu, jak se k němu máme přivinout, jak máme být novými lidmi v něm. A druhá část nás varuje nebeský otec, ten, který nás miluje, k nám přichází a říká, dej si pozor. Víte, zlo je velice záludné, hřích nás mate. A právě proto, že tak záludné, nám Kristus pomáhá, abychom viděli podstatu zla. Když jsme před rokem byli s manželkou v Jihoafrické republice, tak jsme byli na jedné návštěvě, kde měli v kleci krásné opičky, ale tak nádherné, že to bylo úplně fantastické se k ním přiblížit a udělat si nějaké fotky. No a tak jsme tam byli a moje manželka byla úplně uchvácena těmi opičkami. A tak se začala s ní za chvilku mazlit, no a podávat jim prst a mě podávalo se jídlo, že banány a různé věci a byla parádní atmosféra. A potom už jsme si řekli, no tak už bychom měli přece jít zpátky do toho domu, kde jsme byli na návštěvě. No a moje manželka, jí se to strašně líbilo, ty opičky. A tak si tam s nima hrála. A už jsem potom říkal, víš co, já tě ještě vyfotím tady u toho. A tak jsem říkal, no tak běž tam trochu blíž. A když tam už byla hodně blízko, měla tam, že ho podávala nějaké ty dobroty. A když jsem zrovna chtěl cvaknout, tak slyším, au! A ještě něco víc. A najednou se dívám, krev srdčí. Prostě ta opička, když už neměla asi něco sladkého a dobrýho, tak prostě rozklebila prst mé manželky. Evinčin prst to byl krokodýl, prostě úplně do půlky. Takže jsme museli rychle to čistit. To bylo prostě opravdu jako do půlky, jako krokodýl, který je opravdu veliká tlama. A teď jsme měli příští den ještě letět dál, takže rychle do nemocnice, no a co si můžete představit, co to znamenalo. A teď všechny kapačky a speciální séra a všechno možné, co bylo třeba udělat. Strávili jsme tam dlouhou dobu,
Pak měla kolik, asi 10 stehů, že jo, kolem dokola. No a s takovým prstem jsme potom cestovali dál po Africe. No, víte, taková ta opička, ta krásná opička, to je ten hřích, který prostě se nám líbí, protože my jsme hříšníci, no a my se s tím mazlíme, hrajeme si, ale není možné si hrát s hříchem. My si nejdříve zahrajeme s hříchem a potom si hřích hraje s námi. On nás vždycky pak kousne. To prostě nejde. To je to pozlátko. Abychom nežili v pozlátku, abychom si nemysleli, že ty mocnosti prostě se dají nějakým způsobem oklamat a že oni něco říkají a něco se potom jiného dělá, aby to bylo zcela jasné, tak Kristus přichází a ve své lásce nám říká, dej si pozor, je tady Babylon, je tady mocnost, která tě chce zničit. To sice vypadá krásně, navenek, fotografie, to je perfektní, budou mluvit nádherné slova, budou si hrát na beránka, ale vevnitř, rentgenový paprsek, to je ten můj paprsek, tím ti ukazují, co je podstata, je to opravdu úplně špatné. Ten můj soud spočívá na nich. Takže co je vlastně antikrist? Kdo je ten Babylon? Co je podstatou Babylona? Vy dobře víte, že slovíčko antikrist je z řečtiny. Anti, to je předložka, potom je Krist, antikrist, takže Krist to je Kristus. A co to je to anti? Anti má dva významy. Anti znamená zaprvé proti, takže antikrist je někdo, kdo je proti Kristu, a potom to taky znamená na místo. Tedy antikrist je někdo, kdo se staví na místo Krista. Ano, na místo Krista. A to je to, co vidíme při těchto mocnostech, že oni si hrají na Krista, staví se na jeho místo. A v té autoritě, kterou si usurpovali pro sebe, jakoby v autoritě boží, teď nařizují, kdo co má dělat a jak mají žít. Kdybyste otevřeli Bibli a hledali slovíčko antikrist v Bibli, tak to ve starém zákoně nenajdete. Celý starý zákon, jediné slovo antikrist tam není. V novém zákoně byste museli jít skoro až do konce, abyste to našli. Ve čtyřech verších v novém zákoně máte pětkrát použito slovo antikrist. A je to pouze v první epištole Janově a potom ještě, to je tam, tam jsou tři verše, a potom máte čtvrtý verš v druhé Janově. Víte, tady tam u Jana je velice důležité rozpoznat, co vlastně Jan o antikristu říká. On tam mluví, a kdybyste si chtěli dát poznámky, tak vám mohu říci, že ty verše jsou 1. Jan 2.18, potom 1. Jan 2.22, potom 4. kapitola 3. verš a pak 2. Janova 7. verš. Čtyři verše. A tam třeba v tom 18. verši 2. kapitoly 1. Janovi Jan říká, dítky, nastala poslední hodina a jak jste slyšeli, že přijde antikrist, tak se nyní vyskytlo mnoho antikristů. Vidíte, jak on dělá rozdíl? On mluví o tom antikristu a protože čekáme na toho antikrista, říká ze své doby, že? Tak se už vyskytlo na tomto světě mnoho antikristů. Takže je tady rozdíl mezi tím antikristem, který potom ještě vystupuje třeba ve verši 22. Kdo je lhář, neli ten, kdo popírá, že Ježíš je Kristus? To je ten antikrist, to je ten jedinec, to je ten speciální antikrist, ano, který popírá otce i syna. A potom, když půjdete do 4. kapitoly 3. verše, tak čtete, že každé vnuknutí, které nevede k vyznání Ježíše, z Boha není. Naopak, je to duch antikristův, o něm jste slyšeli, že přijde a který již nyní je na světě. Takže tři rozdíly. Je tady ten antikrist, potom mnoho antikristů a duch antikrista. A to je třeba vidět a dělat mezi tím zřetelný rozdíl, i když je to pořád ta trojice, která jde jedním směrem. Je to pořád něco, co je na straně proti Bohu. Ale je to krásné rozpoznání, abychom si uvědomili,
že je mnoho různých způsobů, které vlastně jdou tím nesprávným směrem. Je duch antikrista, je mnoho antikristů v té době Janově. Kdo to byli ti mnozí antikristové? To byli ti, kteří popírali, to byli lidé s gnostickým učením, popírali, že Kristus přišel v těle na tento svět. Oni tvrdili, ano, on byl Bůh, to není problém. Ale to se nám jenom zdálo, to se jenom jevilo, že on měl lidské tělo. A oni, protože měli to gnostické učení, že tělo, hmota, to je něco špatného a jenom duch, to je něco dobrého, tak dělali tento rozdíl. Nepřijali Krista jako 100% člověka, ano. A Jan zde říká, to je antikrist. To jsou ti mnozí antikristé, to jsou ti mnozí falešní učitelé, kteří zde jsou a učí vás nesprávně. Ale pak mluví o tom antikristu. A to je třeba, abychom viděli, když studujeme tedy toto varování, které nám tento laskavý, náš laskavý otec dává. Padl Babylon. My jsme zjistili včera, že toto poprvé použil Izajáš, že? Mnoho let předtím, než skutečně padl. Nejlepší léta Babylona byla předtím, než před dobou Izajáše. Ale boží výrok už zde byl. Padl Babylon. Co je Babylon? Babylon je odpadlý náboženský systém. Takže se teď ptejme, co je podstatou Babylona, co je podstatou odpadlého náboženského systému. V čem tkví ten duch Babylona? Co jsou ty různé formy Babylona? Kdy se poprvé vyskytuje Babylon v Bibli? V jasném, ano, je to po potopě. Je to tehdy, když se staví babylonská věž. Co je podstatou toho hříchu Babyloňanů při stavbě babylonské věže? Co je podstatou toho hříchu? Dobře, nedůvěra v Bohu. Pán Bůh řekl, běžte, naplňte zemi. Oni řekli, ne, my nepůjdeme, my se shromáždíme. Že já udělali takovou první celosvětovou vzpouru proti Pánu Bohu. Před potopou to byli jedinci, to byly rodiny, kteří bojovali proti Bohu. Nyní se spojí do takovéto první ekumenické shromáždění proti Bohu. Ano? Společné. Ekumenický znamená celosvětový. To bylo pro tehdejší obyvatelstvo jako by celý svět. Nepůjdeme, shromáždíme se. Co dál? Byla tam hrozná pýcha, že? My si uděláme jméno pro sebe. Babylon je vždycky tam, kde je pýcha. My to ještě budeme vidět dál. A to nejhlavnější, co spočívalo v čem? O co usilovali? Co znamená slovo Babylon? My většinou známe už jenom ten výsledek, že to je Babylon, že znamená zmatek. Ale slovíčko Babylon je z akadského slova babilí a slovo babilí znamená brána boží nebo brána k bohům, ano, nebo brána do nebe. Tedy oč oni usilovali? Postavit věž, která bude dosahovat do nebe, říká 11. kapitola Geneze, 4. verš. Tedy o co jim šlo? Si zajistit svými vlastními skutky nebe. Dosáhnout nebe svými výkony, tím, co oni dělají. Takže co je Babylon? Babylon je všude tam, kde lidé chtějí svými skutky dosáhnout spásu. Dovolte mi číst taky nejenom to, jak jsme to dovozovali na základě Bible, ale také i z Touhy věků na straně 36 podle originálu. Princip, že člověk se může spasit sám svými vlastními skutky, je základem každého pohanského náboženství. Satan uvedl tento princip. Takže co je podstatou každého falešného náboženství? Podstata, že jsme spaseni svými vlastními skutky. No, tak jak je to s námi? Jak jsme vlastně spaseni? Na základě boží milosti, na základě víry, na základě skutku, jak to vlastně je. Myslíme si někdy, že tím, že chodíme v
sobotu do shromáždění tím, že nejíme vepřové, že platíme desátky, že za to dosahujeme spasení? Takže já se, abychom se dobře naladili tady, tak se zeptám. Kdo z vás si myslíte, že jsme spaseni skrze skutky? Kdo z vás jste přesvědčeni, že jsme spaseni Boží milostí skrze víru? Dobře, takže já jsem jediný, který jsem se přihlásil, že si myslím, že jsme spaseni skrze skutky. A já vám chci říci, že já jsem o tom silně přesvědčen, že jsme spaseni skrze skutky. A už to víte, co teď chci říct. To jenom, abychom se probudili. Musím vám říct nějaké hereze, ne? Taky. Já jsem přesvědčen, že jsme spaseni skrze skutky, ale pochopitelně ne skrze naše skutky, ale skrze skutky Kristovi. Ano, plně skrze něho, 100% skrze něho. Není tam nic, co k tomu můžeme přidat. Tedy skrze jeho skutky, pochopitelně ne skrze naše skutky. Ale teď se vás zeptám trochu jinak. A chtěl bych teď vidět, jak budete na to reagovat. Jsme spaseni Boží milosti skrze víru, toliko skrze víru, anebo skrze víru a skutky. Takže kdo je proto, že jsme spaseni toliko pouze skrze víru? A kdo je proto, že jsme spaseni skrze víru a skutky? Vidíte? Jsme v Babyloně. Protože jsme v rozdělení. Tak jak to vlastně je podle Bible? Je tady zmatek. Takže pojďme to trochu rozlousnout. Na základě Bible, ještě takhle se zeptám. Když řekneme, že jsme spaseni skrze víru, je víra naším spasitelem? Ne. A to je třeba dobře a pořádně vidět, tomu rozumět. Víra je pouze prostředek, ano, není to příčina našeho spasení. A kdybych šel do řečtiny, já to teď nebudu rozebírat, že na to ani nemáme čas, tak je tam vždycky ukázáno, že ta víra je v takovém pádě a s takovou předložkou, aby bylo zcela jasné, že ta víra je pouze prostředek, je to instrumentál, to je to prostřednictvím čeho přijímáme dar spásy. Co je příčinou našeho spasení? Je to Boží milost. Takže správně je třeba říct, ne že jsme spaseni skrze víru, ano, že to může zavádět, ale správně je třeba říct, že jsme spaseni díky Boží milosti, ano, nebo skrze milost Boží, kdybychom to chtěli říct, ale díky Boží milosti v Kristu Ježíši, to je ta milost, to není jenom milost jakákoliv, to je milost v Kristu Ježíši, my jsme spaseni v něm, ano, prostřednictvím víry. Ne skrze víru, ale prostřednictvím víry. Takže na základě Boží milosti v Kristu Ježíši prostřednictvím víry. No a teď, když je to prostřednictvím víry, tak je to z víry toliko, anebo z víry a skutku. Z víry toliko, ano. Spravedlivý, co říká Abakuk 2.4, spravedlivý pak z víry živ bude, ne z víry a skutku, z víry. Víra, to je ten kořen. Skutky jsou ovoce, ano. Právě protože věříme, tak potom neseme ovoce. Ale my nejsme spaseni na základě víry a skutku, my jsme spaseni jenom na základě Boží milosti, kterou jsme přijali skrze víru. A to, že jsme přijali Krista skrze víru, tak se to pak projeví automaticky v našem životě, že ho následujeme a posloucháme. To, že zachováme sobotní přikázání, že zachováme desatero, že nejíme vepřové, že platíme desátky, to všechno jsou jenom důsledky toho, že jsme
uvěřili v Pána Ježíše. To není příčina našeho spasení, to je výsledek našeho spasení. Já ještě jednou to řeknu jinak, co už jsem řekl zde několikrát během, myslím, prvního dne. My zachováme Boží přikázání, nebo sloužíme druhým, milujeme je, ne proto, abychom byli spaseni, ale protože jsme spaseni. Tedy neděláme dobré skutky, abychom si teď zasloužili nebe, abychom si vybudovali tedy tu cestu do nebe, abychom si ji tam vydláždili těmi dobrými skutky. To není cesta do nebe. Cesta do nebe je jedině Ježíš Kristus. Přijetí jeho absolutní milosti. A když přijímáme tuto milost, tak se radujeme ze spasení. My jsme spaseni, máme hříchy odpuštěny. A když jsme poznali tuto jistotu spasení, tuto radost ze spasení, tak to nás potom vede k tomu, že se ptáme, a co chceš, abych dělal? Co si přeješ? A on pak řekne, to je cesta, po ní choď. A tady je moje vůle, zachovávej ji, abychom mohli zůstat v tomto krásném společenství. Nenarušuj to něčím jiným. Tedy poslušnost je vždycky jenom výsledkem spasení, které jsme přijali v Kristu. Takže prosím vás, správné je, že jsme spaseni toliko skrze víru a ne z víry a skutku. Ano? Souhlasíte teď? Je to jasné na základě biblické teologie? Mohli bychom jít do mnoha dalších textů, jít v Novém zákoně, třeba Galackým 2.16, kdy Pavel na plnou pusu řekne, že nejsme spaseni prostřednictvím zákona, ale vždycky jenom prostřednictvím víry, prostřednictvím Boží milosti, tedy na základě Boží milosti. Ano. To je dobrá otázka. Tedy co to znamená, že jsme souzeni podle skutku? Naše skutky ukazují co? Jestli ta naše víra je skutečně živou vírou, anebo je to jenom mrtvé vyznání. Jestli to je jenom něco, co my řekneme, anebo jestli ta víra je skutečně v našem srdci a jestli nás proměňuje. Takže proto se tam řekne, že jsme souzeni na základě našich skutků. Že naše skutky ukazují, co je v našem srdci, co je v naší mysli. To jinak prostě nejde. A Pán Bůh naše skutky hodnotí nejenom podle výsledku, ale také podle čeho. A předně podle pohnutek, ze kterých tyto skutky jsou konané. Takže zase tady není žádné napětí, žádného rozdílu. Je to v krásné linii té radosti ze spasení, té svobody v Kristu, kterou máme, kterou nám dává Boží milost. Poslušnost je vždycky výsledek. Tak jsme byli ospravedlněni prostřednictvím víry, tak jsme taky poslušní prostřednictvím víry. On nám dává tuto sílu, on nám dává toto krásné společenství sám se sebou, Pán Bůh, že abychom ho mohli následovat a žít krásným životem. Takže poslušnost, zachovávání Božích přikázání, služba druhým, to všechno je jenom výsledek toho, že jsme uvěřili v Krista Ježíše, že on v nás působí. To je to ovoce ducha, to je to, co přichází poté, co jsme uvěřili. Nejdříve je co? Indikativ evangelia a potom je etika, to je ten imperativ evangelia. Jinak to nikdy není. A jsme spaseni na základě toho, že jsme přijali Krista do svého života a ne na základě určitých výkonů, které jsme udělali. A pochopitelně ta víra musí být živou vírou, to nejde jinak. Víra, která nepřináší ovoce, to je jako se stromem, které nepřináší ovoce. Jestliže strom nepřináší ovoce, to je planý strom nebo mrtvý strom. Křesťan
adventista, který nepřináší ovoce, to znamená, že je něco v nepořádku s jeho vztahem s Pánem Ježíšem. To je automaticky, že přinášíme ovoce. Když jsme napojeni na zdroj, jestli ta míza v nás je, jak říká Evangelium podle Jana, 15. kapitola, pak v Kristu neseme automaticky ovoce. Zůstavejte ve mně, no a pak přinesete ovoce. Ale nemůže ta ratolest přinést ovoce, pokud nezůstane napojena na kmen. Takže myslím si, že to nám pomohlo nyní, abychom si uvědomili, že Babylon je všude tam, kde se lidé snaží svými vlastními skutky dobít nebe, ano, aby si ho získali. Víte, možná ještě jednu poznámku. Existuje hezký rabínský příběh o tom, jak rabíni zvažovali, proč vlastně Pán Bůh zasáhl v tom Babyloně podle té 11. kapitoly Geneze a proč jim tam zmatl jazyk. Oni se ptali, tak kdy to bylo vlastně, kdy Pán Bůh tam zasáhl? Co to bylo za okamžik? A oni vymysleli krásný příběh a možná, že jste ho slyšeli. Oni vymysleli to, že říkali, no, když se stavěla ta vysoká věž, tak se muselo používat mnoho nářadí, mnoho cihel. A tak to budovali a čím byli výš, tak museli to všechno vynášet nahoru. Byla to práce, byla to dřina. Ale jednoho dne se stalo, že nějaká cihla spadla dolů, nebo nějaké nářadí spadlo dolů. No ale lidé to potřebovali, tak co udělali? Rychle utíkali dolů a vzali tu cihlu, vzali to nářadí, aby mohli budovat výš a výš. A pak rabíni řekli, no ale jednoho dne spadl člověk, ale nikdo ho nepotřeboval. A tak ho tam nechali. A to byla chvíle, kdy Pán Bůh zasáhl a řekl, tak dost. Víte, vždycky, když budete jednat sobecky, tak vám půjde nakonec jenom o vás a o vaše věci, o ten váš cíl, půjde o věc, nepůjde o člověka. A ve chvíli, kdy nám jsou dražší věci než lidé a jde nám o věc, ne o člověka, tak Pán Bůh musí zasáhnout do našeho života. Musí s námi zatřepat a říct, takhle ne, takhle to přece nejde. Je třeba mít jinou životní orientaci. A to je to, o čem tady hovoříme. Jestli jsme orientovaní na skutky, abychom tím se dopátrali nebe, tedy sobecky, abychom si to sami zajistili, anebo jsme orientovaní na Krista, na jeho milost a žijeme s ním, přijímáme to a pak jsme tou milostí proměněni, abychom pak žili pro druhé lidi. A pak je to úplně z jiných motivů a z jiného přístupu. No co je dál Babylon? Babylon třeba u Daniele v první kapitole, v prvních dvou verších nám říká, tyto texty nám říkají, že Babylon přitáhl na koho? Přitáhl na Jeruzalém. Víte, v biblickém myšlení Jeruzalém to je symbol na boží lid, kdežto Babylon je tím odpadlým náboženským systémem. A tady máte zprávu o tom, a je to na mnoha místech Biblie také, že Babylon přitáhl na Jeruzalém. Tedy Babylon pronásleduje věřící lidi. Babylon tedy je všude tam, kde boží lid je pronásledován. A to je to, co bychom si měli za druhé uvědomit. Tam, kde dochází k pronásledování božího lidu, tam je duch Babylona. A jistě je teď snadné a jednoduché myslet na středověk, na inkvizici, a říci ano, tam podle odhadu, že těch 20 až 40 milionů lidí bylo ve jménu Boha zabito, tak to je ten středověk. To je také. A to bych vůbec nechtěl popírat, naopak, to je něco hrozného, co se odehrálo a je to hrozná skvrna na křesťanstvu,
že něco takového byli schopni dělat jedni věřící lidé druhým věřící lidem ve jménu Boha. Tím jenom ukázali, že nejsou skutečně věřícími, že se staví na stranu pronásledovatelů, ne na stranu Boha, který je vždycky na straně těch, kteří trpí. Ale dovolte mi také říci, že jsem přesvědčen, že nejenom zlí, bezbožní lidé pronásledují druhé. Víte, kdo také pronásleduje? Také v uvozovkách dobří lidé mohou pronásledovat druhé. Jak mohou pronásledovat druhé? Když mají určité svoje přesvědčení a teď za každou cenu toto své přesvědčení vnucují druhým. Ano. A teď v tom společenství prostě všechno se musí dělat podle nich, podle jejich slova, podle toho, jak oni rozhodnou. A to je pronásledování trochu v jiné rovině. To je tedy, to může být citové vydírání, citové pronásledování. To může být pronásledování ve zneužití autority. Ano. Kdy lidé, kteří mají autoritu, tak ji zneužívají, nebo lidé, kteří autoritu nemají, tak chtějí se stát autoritou a potom terorizují své okolí. Ano, že všichni musí to dělat podle nich. A ještě další stupeň potom je, že použijou i násilí k tomu, aby si prosadili to, co oni považují za správné, za dobré. A víte, to je vlastně situace, jak se popisuje i v závěru v Biblii nebo u Ellen Whiteové, jak to bude vypadat na konci dějin světa, kdy bude to závěrečné pronásledování. To nebudou zlí lidé, kteří teď budou chtít pronásledovat druhé, to budou takzvaní dobří lidé, kteří postaví celému světu věci do takové úhlu, že to bude jako dobrá věc, že mě budou chtít pronásledovat. Něco podobného, jako Kristus řekl svým učedníkům, víte, vy budete pronásledováni, budete, synagogy vás vyhodí a budete do vězení. A oni si budou myslet, že když to budou dělat, že slouží Bohu. Víte, dobří lidé v uvozovkách teď chtějí svoje představy prosadit. A na konci věku to bude něco podobného, kdy oni budou mít svoji představu, lidé jsou nemorální, není tady žádný pořádek, tak je třeba co udělat? No vrátit se k Božím přikázáním. Ale pak si ta Boží přikázání vysvětlí podle sebe. Boží přikázání, čtvrté přikázání, no to je ne to, co Pán Bůh říká, ale to, co oni řeknou. A pak budou prosazovat ten nesprávný den odpočinku. A pak za pomoci i ediktu a násilí budou vyžadovat poslušnost. A zde to máte, vidíte? Dobří lidé v uvozovkách pronásledují druhé. Ve jménu pravdy, ve jménu Boha. A to je ta nejhorší křivda, to je to nejhorší pronásledování, to je ten nejhorší druh pronásledování. Proč dochází k takovému pronásledování? Proč? Protože někteří lidé si myslí, že se mohou stát vlastníky pravdy. Že oni mohou rozhodovat, co je pravda a co je lež. A všude tam, kde lidé berou pravdu do svých rukou a teď to prosazují a nutí druhé, aby to dělali tak, to oni chtějí a jak oni tomu rozumí, tak tam je Babylon. A to, co jsme teď řekli, to má svůj velký dopad. Má to taky dopad i na co? I na nás, i na náš život. Tak to první rozpoznání má dopad na náš život, tak i to druhé rozpoznání. Tedy já to řeknu teď ještě trochu jinak. Všude tam, kde lidé pronásledují druhé, kde je pomlouvají, kde je kritizují, kde jim nařizují, co mají nebo nemají dělat, všude tam, kde je citové vydírání nebo autoritářský život, tak všude tam máte ducha Antikrista, máte ducha Babylona. A to je velice vážné. Víte, nám se vždycky jednoduše říká Babylon, to jsou ti druzí. Ano? Peklo, to jsou ti druzí. Ale já se chci podívat na tuto otázku trochu z jiného úhlu, abychom si uvědomili,
že jak jsem přesvědčen a jak jsme přesvědčeni, my jsme všichni vyšli z Babylona. Jsem přesvědčen, že naše církev vyšla z Babylona, že tam je to krásné, ano, ale my někdy sami můžeme ještě ve svém srdci mít, nebo ve své mysli mít Babylon. Je to něco pro mě, jako když v 19. kapitole v Genesis je zpráva o tom, že přichází Boží soud na Sodomu a Gomoru, Lot a jeho žena a potom ještě dvě dcery vycházejí z Babylona, z tehdejšího Babylona. A co se stalo? Byl ten Babylon v srdci, v jejich srdci nebo ne? To můžete číst trochu dál, že Lot, jeho žena vycházejí a jeho dvě dcery, a co se stane? Ta žena, i přesto, že vychází, tak v srdci má stále Babylon a tak se k němu otáčí. A to je jistě její smrt. Jestliže vycházíme vnějšně, ale ne vnitřně z Babylona, tak jsme pořád v tom Babyloně, ať chceme nebo nechceme. A to je důležité si uvědomit. Takže ještě jednou bych chtěl zopakovat, že všude tam, kde je duch nenávisti, persekuce, zneužívání, závisti, pomluvy, všude tam je také i duch Babylona. Dovolte mi říci, nebudu jmenovat to místo, ale když jsem byl kazatelem v České republice, tak v bývalém Československu, tak jsem měl, když jsem přišel na jeden sbor, tak tam byly dvě rodiny, které spolu vůbec nemluvily. Takže oni vyšli z Babylona, nebyli v instituci Babylona, ale stejně Babylon byl v jejich srdci. A já jsem je navštěvoval a mluvil jsem s nimi a snažil jsem je usmířit. To byly dlouholeté už, já přišel už dlouho, mezi sebou nemluvili. A já jsem byl na tom sboru několik let. A mně se nepodařilo tyto lidi dát dohromady. Poslední sobotu, co jsem se loučil a přicházel jsem potom na jiný sbor, tak konečně obě dvě ty rodiny byly ve sboru. Na poslední chvíli přišli, ano, usmířili se. Ale ať chcete nebo nechcete, to je postoj, pokud lidé nechtějí odpustit jeden druhému, když spolu nemluví, tak to je postoj Babylona. Já vím, že to na Slovensku nemáte, to je jenom v České republice a jinde, ale to jsem prožil, takže o tom mluvím. Dejme si na to pozor. Ještě jednu poznámku v této souvislosti. Víte, když někdo napadá Boží lid, to jako kdyby napadal koho? Jako kdyby napadal Pána Ježíše, Pána Boha samotného. Co Kristus nebo Pán Bůh ve Starém zákoně říká, kdo se dotýká vás? Dotýká se zřítelnice mého oka. Zkuste si sundat brýle, pokud je máte, a dotknout se teď vnitřku svého oka. Neuděláte to, protože to je tak citlivé, že hned mrknete. Toto to prostě neuděláte. A takhle Pán Bůh říká, já jsem citlivý na to, když někdo mluví o mých následovnících. To, co jste udělali nebo neudělali, jednomu z těch nejmenších, říká Kristus, tak to jste buď mě, nebo mě neudělali. Ano, mě udělali, nebo mě neudělali. Ještě jiný příklad vám dám, jak se Pán Bůh stotožňuje s námi. Když apoštol Pavel, tenkrát ještě nebyl apoštolem, byl pronásledovatelem křesťanů, jel do Damašku podle skutku 9. kapitoly, tak o čem tam čteme? Že když jede do Damašku, tak ho zastaví Kristus, že? A co mu řekne? Saule, Saule, proč pronásleduješ moji církev? Řekne to tak? Ne. Saule, Saule, proč mě pronásleduješ? A kdo jsi, Pane? On je šokován, přece on jde pronásledovat lidi, ne Krista nebo někoho. A Kristus mu teď odpovídá po druhému, říká, já jsem Kristus, kterého ty pronásleduješ. Vidíte teď to úzké společenství mezi námi a Kristem? Když jsme se mu odevzdali, my jsme jedno s ním. Vzpomínáte si na můj příklad mezi papírem a Biblií?
Ano, my jsme v něm. Teď jestliže někdo bojuje proti nám, jestliže jsme v Kristu Ježíši, tak to jako kdyby bojoval proti samotnému Kristu. Takže jestliže řekneme něco o svém bratrovi nebo o své sestře, když je pomluvíme a podobně, tak to jako kdybychom napadali samého Krista. To je velice vážná věc a na to bychom si měli jasně uvědomit.